obecně v štěstí pracovat v podstatě na novém oboru a bylo to docela dobrodružné. A já si toho, jak se patří, užíval. V 90. letech jsme s podporou Grantové agentury České republiky sestavovali letobudové chronologie pro Česko a Slovensko a já potom později i soukromně pro západní Ukrajinu. Dat postupně přibývalo a to nám umožnilo se právě těmi daty účastnit dalších zajímavých projektů. A to projektu rekonstrukce klimatu v rámci posledního tisíciletí, který koordinoval nebo vedl pan profesor Wittgen, profesor Cambridgeské univerzity, který nyní je externím profesorem Itálie v Brně na Masarykově univerzitě a dále potom pro nás obzvláště zajímavým projektem rekonstrukce sucha na Jižní Moravě za posledních 700 let. Tento projekt koordinoval nebo vedl pan profesor Brázdil, taktéž z Masarykovy univerzity v Brně. Dendrochronologie, letobudová analýza, je opor dnes už velice široký. A z toho důvodu zde bude možno probrat jenom její malý výsek. A to její vztah k dějům na naší planetě, které studuje obor znaní geofyzika. Pokud jsou to děje nějakým způsobem extrémní, jde obvykle o katastrofy. Letos má docela kulaté výročí. Jedna taková katastrofa známá tím, že se jaksi nenašel její původce v konkrétní formě. Mám na mysli tunguskou událost a nikdy nalezené těleso dopadu. Každé čtení i čtení v letokruzích vyžaduje znalost abecedy. Naší abecedou budou základy toho oboru, tedy bod číslo 1 na promítaném obrázku. Poznámka, téma je maximálně koncentrováno, mnohé podrobnosti vynechány. Promíte mi snad přílišnou stručnost, ale čím dříve skončí můj přednes, tím více času zbude na diskuzi. V zájmu úspory času upouštím o veškeré složité teorie a budu tu naši nauku demonstrovat na praktických ukázkách krok za krokem. A první krok vidíme na dalším obrázku. Začínáme totiž nedaleko ve Vyřoňáku, na místě, které jako Brňáci zajisté známe, u vyobrazené Borovice na vstupu z ulic Krondlovy a Foustkovy. Odebrali jsme z ní vzorek, ten vidíme na dalším obrázku. Na první pohled vidíme, že každý letokruh je jiný a tuto jinakost vyjadřuje mnohem lépe graf než pohled na letokruhy. A letokruhová křivka je základní grafickou formou dendrochronologie. Osou X, tedy odrovnou osou, je čas. A osou Y, formou osou, je šířka letokruhu. A například tento graf ilustruje celý život naší Borovice. Život je tedy velmi pestrý, dalo by se o něm dlouze vykládat. My si to dnes dovolit nemůžeme, spěcháme na Sibiř, ale podotýkám, že ten její životopis lze najít na mé webové stránce, kde se dostaneme koncem této přednášky. Jiný případ také Borovice, Melatín, Bílovice nad Svitavou. Výstavek na asi desetileté pasece. Povšimněte si těch suchých větví na kmeni, až tam sahal souvislý zápoj lesního porostu. Víc nám ale řeknou letokruhy a jejich graf. Ten nám ukáže celý životopis stromu. Povšimněme si zvláštní struktury těch letokruhů. Střídají se období silných a slabých. Je to taková trhací harmonika. A graf předvádí totéž, ale názorněji. Je to odraz lesnických zásahů do porostu. Probírek, které hustý porost prosvětlili, a náš strom, který je přežil, vždycky využil uvolnění a přidal růstu. Nakonec přežil i
těžnu porostu v roce 2007, úplně na pravokřivky, protože byl ponechán jako výstavek. Prozrazuji, tento jev se nám bude velice hodit na Sibiři, ačkoliv tam místo lesníků fungovala příroda. Postoupíme o kousek dál. Karlštejn byl sice mnohokrát objektem našich datování, ale nás tentokrát zajímá ten borový porost nalevo vyznačený žlutými šipkami. Celý porost, ne už jen jednotlivý strom. Zde jsou kletokruhy pěti stromů. Na první pohled těžko najdeme vzájemně si odpovídající roky. Jak různě ty stromy přirůstaly, ukazuje letokruh 1976 označený hvězdičkou. Něco jiného ale vidíme na grafu těchže pěti stromů. Konečně vidíme zvodu, hlavně v extrémech. Nabízí se úvaha. Každá z těch křivek je jiná, ale něco přitom mají společného. Zajímá-li nás právě to společné, bereme to jako signál a ty rozdíly jsou pro nás potom šumem. Jak signál vyčistit a šum potlačit? Sestavením křivky průměrných hodnot pro jednotlivé roky. Je v tom modrá křivka úplně dole. A teď důležitá věta. Stejně, jako jsme zprůměrovali celý porost do jedné letokruhové křivky, stejně můžeme zprůměrovat průměrné křivky mnoha jednotlivých lokalit, třeba v rámci celých Čech, a tak získat velmi čistý chronologický signál, třeba pro datování letokruhových křivek neznámého stáří. Takovou letokruhovou řadu nazýváme standardní chronologií. Jedno důležité upozornění. Tou standardizací úplně zmizí ty efekty způsobené třeba lesnickými zásahy, které jsme tak dobře viděli na grafu Bílovické borovice. Jsou nahrazeny, jsou vymazány a nahrazeny efektem klimatu, které působí zhodně na všechny stromy určitého regionu. Prozrazuji, ta minima to jsou v tomto případě suchá a horká jara a léta. Takže na první pohled vidíme rok 1943, 76, no a pak už ty roky nám blížší, 93 a dále. Letošní rok tam není, takže určitě byl hodně hluboko. A jsme u jádra dendrodatování. Dolní modrá křivka je datovaná. Je to standardní chronologie živých lesních porostů oblasti. Horní červená je křivkou trámu krovu jednoho plzeňského domu o zatím neznámé dataci. Počítačový program nalezl jedinou polohu s takovou zhodou průběhu obou křivek, která je spolehlivým datováním té horní. Kritérium spolehlivosti je velice přísné. Aby datování prošlo jako spolehlivé, musí být pravděpodobnost nahodilé koincidence, tedy pravděpodobnost, že jde jenom o náhodnou zhodu obou letokruhových řad, menší než 5000, tedy menší než polovina procenta. Posouzení spolehlivosti je nutnou součástí každého datování. To datování to je v podstatě už asi 20 let můj denní chleba. Takže mohu z vlastní zkušenosti říct, že se občas stává, že dostanu nějaké datování, o kterém jsem skalpeně přesvědčen, že je správné, ale bohužel neprošlo to T-test. To posuzování dělá statistický T-test. A pokud to neprojde, tak bohužel datování nelze uznat jako spolehlivé. Na dalším obrázku vidíme obdobné datování více letokruhových řad. Vidíme, že se najednou pohybujeme v hodně hluboké minulosti. Ta osa času dole probíhá od roku 1250 do roku 1392. Pomocí standardní chronologie borovice pro Prahu jsou zde datovány letokruhy tří památných gotických objektů. Staroměstské mostecké věže a domů Jilská, tedy to je červená křivka, a domů Jilská 14 a Týnská 3, to jsou ty černé. Určitě se nabídne otázka, pro
toho pána, jak jste tu standardní chronologii dotáhli do tak hluboké minulosti, odpovídá následující tabule. Je na ní postup tvorby standardní chronologie. Začátkem jsou vždy, zdůrazňuji vždy, spolehlivě datované křivky živých stromů. Na ně navazují starší a starší křivky staveb. Obrazek je schématem. Nejde o jednotlivé objekty, ale o stovky a u nás už dávno tisíce objektů. Výsledkem je standardní chronologie vyčištěná po vyskylý lokální šum. Jak jsou dlouhé ty časové datovací standardy, vidíme dole. Musím ale skromně podotknout, že ten na těch prvních třech, to znamená jedle smrk Borovice, jsme se docela významně podíleli my. To byla právě to, co jsem říkal, že jsme dělali v 90. letech, když jsme s grantovou podporou dělali chronologii. Ale úplně dole je Dub, který vede až do roku 4681 před Kristem. Toto je práce v laboratoře při Mendelově univerzitě. Doporučuji toto téma probírat až v diskuzi, abychom se příliš nezdržovali. Tento graf ukazuje obdobný vývoj jinde. Stručně, úplně nahoře je práce průkopníka dendrochronologie Hubera, který s postupem, který jsem naznačil v předchozím obrázku, udělal chronologii pro střední Německo a dostal ji až do roku 1942. Dám to nešlo, prostě nebylo starších objektů. To všechno se dělalo z nějakých dřev, z nějakých starých domů, buď to z krovu, anebo ještě lépe třeba z rázdění, které je v Německu poměrně hojné. Postupně níž, modrý graf, to je graf, který sestavil Olstein, to je pán, který navázal na Hubera, a tomu se podařilo tu chronologii dotáhnout až do roku 7043 před Kristem. Okamžitě se nabízí otázka, jak to pro pána udělal, když neměl ty zdroje. Dostaneme se k tomu. Tady šlo hlavně o přemostění období stěhování národů, které prostě římská říše skončila v pátém století a první století objekty jsou až někdy kolem roku 1000. Jak to přemostil, k tomu se dostaneme, byl to způsob více zajímavý, ovšem na co bude určitě daleko více otázek, to je Beckerova chronologie Dubu, který se prosím dostal až do roku 8480 před Kristem. Obvyklá otázka je, prosím vás, a proč zrovna do toho roku 480, proč ne třeba o rok více, ale o rok méně? Diskuze. Musíme pokračovat dál. Ale on tuto chronologii ještě navázal na chronologii Borovice. Podotýkám, že ten rok minus 800 tisíc, to je datování nejstaršího dubu, který se podařilo najít. Starších už nebylo, protože v době ledové vymizely všechny dřeviny a ty se potom, když se už oteplovalo, postupně stěhovaly na sever. Dub to trvalo hodně dlouho, protože má těžká semena, která nešíří vítr, takže dub se do bavorského podunají, odkud pochází ten vzorek, dostal až toho roku, až těch 8 tisíc před Kristem. Dále do minulosti to nešlo, protože nebylo dubu. To budování Holsteinovy chronologie je významnou součástí té mé knihy. Proto se teď omezím jenom na čtyři ukázky. V první řadě významným zdrojem při tvorbě té chronologie bylo hráznění. A takových hráznění v domu, zejména ve středním Německu, zejména v Esensku, je velmi mnoho. Tak díky tomuto dřevu právě Huber dělal tu svoji chronologii. Dostal se ovšem jenom do toho roku 900 a něco. Rovněž tak Holstein. A tady jsme už trochu dál. Už je práce Holsteina.
jsme v hlubší minulosti. Revír založil císař Augustus roku 17 před Kristem. Byla to Augusta Treverorum, římské město, jak se patří, i s amfiteátrem, datovaným dendrochronologicky do roku 293 našeho letopočtu. Díky původním dřevěným konstrukcím zachovaným v suterénu objektu. A následuje další ukázka datování v Trevíru. Je to dům svatého Petra, postup stavby. Zdrojem chronologie byly kuláče lešení zabudované do zdiva. K tomu poznámka. Obvyklým způsobem i u nás ve středověku bylo, že lešení se budovalo na dřeva zazděná do zdí. Na něj bylo to lešení a když byla stavba hotová nebo část stavby hotová, tak se prostě to lešení odřezalo a ty kuláče tam zůstaly. Zaplať pánu pro dendrochronologii, protože podle těch kuláčů tak bylo možno datovat, kdy dělali přímo tu část zdi. Vy jste lidi velice překvapili, je to prosím 11. století a ti lidi tady tu spodní část dělali v roce 1042 a tady tu věž 1074, to znamená pouhých 32 let. Samozřejmě nevíme, jak dlouho trvala stavba základů. Tuhle takový podpisenou nemáme. Je to vše fantastická stavba. To jsem fotil loni. Je to ohromná stavba. Doporučuji zhlednout. A teď konečně se vrátím k tomu problému, jak se vlastně Holštejn dostal od živých stromů až do starověku, do antické doby. Měl ohromné štěstí. V podstatě, když začal dělat chronologii, tak napřed udělal tu antickou část, tu ale neměl přesně navázanou, tak to byla pouze hypotetická data. A mezi tím archeologové zoufale hledali nějaké propojení mezi tou antickou a římskou částí. Byl to tedy nadlidský úkol, Řím oficiálně zanikl roku 476, ale jeho vliv v provincii Germania Romana ale mnohem dříve. Raně gotické objekty poskytly letokruhy až někdy po roce 700. Jak vyplnit mezeru? Vyřešili to konečně archeologické nálezy merovejské kultury. Merovejci to byl franský královský rod. Představuje kulturní spojnici tří světů. Barbarského germánského, pozdního antického a raně středověkého latinského. A ukázalo se, že funguje jako výborná spojnice také dendrochronologii. Teprve merovejské stromové rakve propojili starověk a středověk. Oni ti merovejci měli pozoruhodný způsob pohřbívání. Významné neboštíky pohřbívali tím způsobem, že skáceli dub, v něm vyhloubili takovou díru, aby se do ní vešel právě ten neboštík a pak zase přikryli tím vrškem toho dubu. Naštěstí pro dendrochronologii zůstala zachována čela, horní i dolní, takže každá taková rakev umožnila velice důležité datování právě v období, které je na data nesmírně chudé. Následovalo mnoho překvapení. Ukázalo se, že ta prozatímní antická chronologie je posunutá asi o 30 let z velice zajímavého důvodu. Teď o něm pomlčím, píšu o něm docela podrobně v knize. Opět máme tabulku. Ta horní část představovala evropskou a ta dolní část představuje americkou chronologii. K tématu přednášky ale ta evropská část nemá přímý vztah, jinak je to u amerických chronologií. Ty se samozřejmě vyvíjeli úplně jinak. Pro nás je důležité, že až ta americká cesta vedla k objevům úzkých vztahů letokruhu s geofyzikálními událostmi. Takže Amerika teď pro nás bude důležitější a
začínáme a přecházíme do Ameriky. Všechno to začalo na jihozápadě Spojených států ve Flagstaffu. Toto místo určitě není přátelům astronomie neznámé. V kopcích nad městem je slavná Lowellova hvězdárna. Je to velmi známá observatoř, založená Percivalem Lowellem, autorem spekulací o domnělých kanálech na Marsu, ale také aktérem pozorování, která nakonec vedla k objevu planety či planetky Pluta. Na hvězdárně ale pracovala další slavná osobnost, zakladatel dendrochronologie Andrew Ellicott Douglas. První sérii vzorků zpracovával zhodou okolností právě v roku 1908, v roce tlustské katastrofy, takže letos máme i kulatější výročí dendrochronologie. Jeho motivací byla astronomie. Studoval proměnlivost sluneční aktivity, ale stávající řada záznamů byla pro něj příliš krátká. Nenajde se nějaký proxy záznam třeba v letokruzích? To byla otázka, která ho oboru přivedla. Pokud šlo o vbojnou dřevinu, bylo to velmi jednoduché. Jedinou opravdu vbojnou dřevinou tam je borovice těžká, Pinus ponderosa, takzvaná yellow pine, žlutá borovice. Pustil se do zpracování živých stromů a dostal se, a tyto nejstarší stromy dovedly až dávno před Kolumba, do roku 1284. Dále to zase nešlo, prostě starších stromů nebylo. V oblasti ale bylo a je mnoho pozůstatků po dávno opuštěných indiánských sídlech zvaných Puebla. Nikdo tedy nevěděl, kdy byla opuštěna ani kdy jejich výstavba vlastně začala. Musím podotknout, že v té době v podstatě neexistovala ani americká archeologie těch sídel. I s tím začal až Douglas. A opět se vrátíme na mapu, kterou jsme už viděli. A ta Puebla jsou na naší mapě vyznačená červeně. Vidíme, že jich tam hodně. A zachovalo se v nich mnoho, zvláště díky tomu, že mnohá tato Puebla byla postavena pod skalními převisy na stěnách kanionů. Takže byly chráněny před deštěm a to velice sloužilo dřevu, aby se zachovalo. Následuje několik ukázek. NSS Ruins, vidíme, že ta stavba je pod skalním převisem, obdobně sídlo Mesa Verde ve státu Colorado a třetí Montezuma Castle, to je v New Mexiku. Tak, pomocí těchto sídlišť indiánských se ukazují navázat na chronologii živých stromů a to až do roku 322 před Kristem. To byla doba, kdy byla zakládána první Puebla. A vidíme, že poslední Puebla byla opuštěna ještě před příchodem Krištofa Kolumba. Takže Evropani je znali pouze jako torza opuštěných sídlišť. Mezitím se ale v Americe objevilo další pracoviště, tentokrát už specializované na dendrochronologii, a byla to laboratoř při Arizonské univerzitě v Tucsonu. Zde. Jeho pracovník Edmund Schulman tam ve 40. letech objevil letokruhový zázrak. Mnoha tisícileté stromy, borovice usinaté, tam zvané Brusselkompaň, ve vysokých polohách položí White Mountains, tady v rohu nahoře, na nevadsko-kalifornské hranici. Borovice usinatá poskytovala mnoha a mnoha překvapení. Na živém dřevu se vědci dostali až k letokruhu 3096 před Kristem, ale na dávno mrtvém dřevu až do letokruhu 6420. Příčinou téměř neomezené trvalivosti mrtvého dřeva jsou svérázné podmínky lokality.
Nadmořská výška kolem 2000 metrů, sucho a chladno, dřevo mimořádně posvícené pryskyřicí. Ty White Mountains jsou opravdu white, bílé, v zimě i v létě. V zimě jinovatkou, v létě sněhobílým povrchem křemečité půdy, obvykle bez bylinného podrostu. Příčinou je jednak suché klima a jednak ten substrát je nesmírně chudý na minerální živiny. A příčina neobvyklého zjevu? No, žít tisíciletí na hřebení hory, to znamená stovky zásahů bleskem. Zůstane-li část stromu živá, už pokračuje. Na obrázku vidíme nejstarší strom světa, který byl nazván Metuzalem. Chceme-li ale borovici usinatou živou vidět, nemusíme až do Kalifornie. Jeden exemplář má brněnská botanická zahrada na Kotlářské ulici pod názvem Pinus aristata. To je synonym, to je tenhle ten druh. Stáří ovšem pouhých 15 let, výška 1,5 metru. To největší překvapení ale uchystala borovice usinatá až v 70. letech. Pracovník Tucsonské laboratoře Lamarche na ní objevil fenomén zvaný mrazový letokruh. Ten, jak uvidíme dále, posunul meze poznání do říše dle tehdejších měřítek vyloženě science fiction. Ještě ale musím představit dalšího rekordmana. Borovice Balfourova, Pinus balfouriana, Foxtail Pine, neboli borovice hřiščí ocas. Osazuje vysokohorská stanoviště v Kempito Mountains, kousek, tedy nedaleko Bílých hor. Na rozdíl od usinaté je ten hřiščí ocas, ale přece jenom pořádný strom, krusty někdy 4 metry. Obě americké borovice jsou velmi citlivým indikátorem jednoho klimatického faktoru, a to teploty. Délka jejich chronologie umožnila rekonstrukci teploty hluboko do minulosti. Je zajímavé, že mají jakousi obdobu na úplně opačné straně světa. Jsou jí modříny sibirské, rostoucí při horní hranici lesa na Urale. Dožívají se nejen až tisíciletého věku, ale díky chladnému klimatu tam probíhá rozklad mrtvého dřeva velmi pomalu. Ruský dendrochronolog Šijatov tam nalezl dřevo, tam nalezl dávno mrtvé, ale dosud stojící modřinové souše s posledním letokruhem v 16. století. Jejich data pro rekonstrukci klimatu se skvěle doplňují z daty amerických novověkých borovic. Když se v 80. letech pustil Lamarche do mravenčí práce měření tisíců letokruhů borovice usinaté, povšiml si, že některé letokruhy jsou tak trochu zvláštní, jako by jejich pletivo bylo jaksi potrhané. Obraz obzvláště nápadný byl efekt u letokruhu 1884, a to u všech stromů, takže to nemohla být náhoda. Kromě toho ani ten rok 1884 rozhodně nebyl v Kalifornii vnímán jako nějaký obyčejný. Toho roku se totiž dostavil v červnu mráz a zničil nejen květy, ale často i celé rostliny na tamnějších citrusových plantážích. A co bylo ještě napadnější, obdobné škody se dostavily v subtropech celé severní polokoule. Podrobný průzkum ukázal posledních 5 mrazových letokruhů 1912, 1903, 1884, 1816, 1809 a začalo být jasno. Toto všechno jsou letopočty velkých sopečných erupcí. Našel se tedy indikátor vulkanické činnosti posledních 8,5 tisíce let. Tam až sáhá délka rozpětí dlouhověkých borovic. A to nebylo všechno. Stejný efekt se objevil i u borovice Balfourovy a musím poznamenat, že nedávno byl zjištěn i u jiné opravdu kouzelné dřeviny, u jalovce Převalského v Tibetu. Ten tvoří
ten tam tvoří zakreslé, ale silné stromy. Z jeho dřeva je většina tamnějších lamaistických klášterů. Na opačné straně země koule, ale jako mrazové, se vytvořily ty stejné roky. Potvrdilo se, že tato krátkodobá, zatím pokud víme, maximálně dvouletá ochlazení jsou skutečně globální. Jev se vyskytuje u dřevin, jejíž růst je vázán na extrémně krátké léto. Jestliže se během krátkého léta dostaví mráz, poškodí kambium a důsledkem je tento jev. Úroda objemu ale zdaleka nekončila. Ten nejlepší teprve měl přijít. V téže době, kdy Lamarche zpracovával svůj objev, začínal C.U. Hammer se svým projektem vrtání do ledu. Všude tam, kde se vyskytuje tlustý kontinentální ledovec, to je hlavně v Grónsku a v Antarktidě. Postupně se ukazovalo, že ledovcové jádro má velkou vypovídací schopnost, pokud jde o rekonstrukci minulosti. Tvoří dokonce i jakési ledokruhy, jsou vidět na našem obrázku, podmíněné vyšším podílem prachu v letním období polokoule, na níž se nachází. Tento jev ale není příliš důležitý, je zatížen příliš mnoha chybami. Uvádím ho spíš jako zajímavost. Ale dal mnohem významnější je jeho schopnost dokonale a přesně registrovat kyselý déšť, který doprovází sopečné erupce, a to ve spojení s mrazovými letokruhy dává možnost přesné synchronizace chronologií letokruhů a ledovce. A tím vlastně končí ta první část mého povídání a začíná druhá, kde se budeme více věnovat geofyzice. Ještě se vrátíme k ledovci. Na obrázku vidíme schéma ledovcového záznamu. Události, které jsou spojeny se vstupem pevných částic, tedy sopečného popela či prachu do atmosféry, zanechávají svoji stopu tady v tom ledovcovém záznamu tady zde ve střední části. To jsou ty vrstvičky. Události, které jsou spojeny se vstupem kyselého deště, zanechávají záznam jako vrstva o sníženém pH toho ledu. A to už je údaj kvantitativní, protože to pH může mít různé hodnoty. No a třetí část našeho grafu jsou názvy jednotlivých sopek, protože tato část zabírá zhruba období od 1800 do roku 2000. A takto se tam zachytily ty jednotlivé sopečné erupce. Síla se v produktech erupce obvykle vyskytuje v elementární formě. Dává jim žlutý odstín. Dlouho ale v této formě nevydrží. Za přítomnosti vzdušného kyslíku rychle oxiduje na oxid siřičitý a další oxidací na oxid sírový. Ten je velmi hygroskopický, nasává se vzdušní vodní páru a přechází v kyselinu sírovou. Ta je původcem kyselého deště a zdaleka nejenom toho. Kapičky kyseliny sírové totiž tvoří stratosférický aerosol, který dramaticky mění odrazivost a absorpční profil horní atmosféry. Právě to způsobuje zahřátí stratosféry a naopak ochlazení povrchu planety. A vše se jako součást vzduší roznese po celé země kouli. Typickou ukázkou hlubokého vrtu antarktickým pevninským ledovcem je vrt získaný stanicí Vostok v roce 2004. Dosáhl hloubky 3320 metrů a zachycuje posledních 42 000 let. Vidíme, že zahrnuje prakticky celý kvartér, to znamená
čtyři glaciály, čili čtyři doby ledové a všechny interglaciály, tedy doby meziledové, včetně toho posledního, čili toho našeho. Posledních 360 metrů, tady ten kousek, představuje holocén, tedy období pokryté nejdelšími letokruhovými chronologiemi. Horní modrý graf registruje obsah oxidu uhličitého v ovzduší, prostřední hnědý teplotu a dolní zelený období obsah metanu. Pufněme si to ukončení na pravé straně. Ten graf vlastně končí tady tou hnědou čárou, tady tou hnědou, ale ono to jaksi pokračuje dál. Ten údaj ledov se končí pravou osou grafu. To pokračování už je mimo graf, to jsou hodnoty měřené přímo. Vidíme, že obsah oxidu uhličitého už v roce 2004 převyšoval všechny hodnoty, které byly dosahovány během celého kvartéru, posledního tedy půl milionu let. Je to pochopitelné, v kvartéru před naší dobou nemohlo ani dojít k žádným změnám obsahu uhlíku v zemské kůře. Jednak se tam žádný uhlík neusazoval, protože tvorba ropy a tvorba hnědého uhlí a i kamenného uhlí probíhala dávno, dávno předtím. No a ani ho tam nemohlo ubývat, protože těžit jsme to začali až my koncem holocénu. Proto jíme ty rekordní hodnoty. A to byl prostě rok 24. Kdybych měl ten letošní rok, tak určitě nebude stačit obrazovka. Ledovce v souvislé to kruhy přinesly docela nový překvapivý fenomén, o kterém se předtím nebylo ani tušení. Objevily se roky, či celá období, kdy se tak říkajíc něco muselo stát. Charakterizovalo je globální ochlazení. Další překvapení přinesla konfrontace s fakty společenských věd, historií a archeologií. Právě tato období byla velmi zvláštní z jejich hlediska. Katastrofální hladomory, epidemie, zhroucení dynastií i celých říší, masové migrace. Z hlediska geofyziky se objevily ovšem otázky dosud nevyřešené a mnoho z nich je nevyřešených dodnes. Ani ty největší známé sopečné erupce, to jest erupce minimálně posledního tisíce let, žádná z nich nevyvolala ochlazení delší než dva roky. Ale tady se setkáváme s ochlazeními mnohem většími, globálními. Problém vyprovokoval samozřejmě velkou pozornost příslušníků přírodních věd i společenských, podezření avšak málo důkazů se upřelo i na kosmické impakty, tedy na pálení nějakých kosmických těles. Významným koordinátorem se stal Michael Bailey. K problému se pojí už tak rozsáhlá literatura, několik málo ukázek je dole. Samozřejmě nejnadějnějším pro studium se ukázalo to nejmladší, to poslední. Jediné vlastně, které se odehrálo už v našem letopočtu. Nám časově nejbližší období X, začínající rokem 536 našeho letopočtu. Podíváme se na ně blíže. V této časové periodě stíhala celý svět jedna katastrofa za druhou. Často doprovázeno různými zvláštními příznaky. Čína. Zmizela hvězda Kanopus. Což dle tehdejšího výkladu a tehdejší mytologie znamenalo, že Vladař ztratil přízeň nebes. No a následovala tři extrémně chladná léta, mimo jiné sněžilo v červenci. Došlo ke kolapsu úrody rýže, hladomor a pád dynastie. Vyžaduje si to astronomické vysvětlení. Kanopus je nejjasnější hvězda jižní polokoule. Chceme-li ho vidět, tak bude lépe se přesunout někam na jižní polokouli. Ale z Číny je viditelná, a konec konců i z jižní Evropy, je viditelná jenom těsně nad obzorem.
Tudíž jeho viditelnost je velice citlivá na zvrášení atmosféry. No a to je zřejmě jádro Pula. Jižní Evropa, suchá nažloukla mlha, neumorga, hladomor, mor za císaře Justiniana. Tady máme udatovány ty jednotlivé katastrofy. Uvádím tady více. Následky toho časového úseku byly, zdá se, ale ještě mnohem závažnější. Prudké ochlazení, minimálně desetileté, zcela znemožnilo zemědělství ve Skandinávii v oblastech obývaných Vikingy, tehdy ještě převážně pokojnými zemědělci. Těm než bylo, než migrovat na jich, to byla ovšem pro ně otázka života a smrti. Při té klimatické změně tam vůbec zemědělství nebylo možné. Prostě nezbylo jim, než migrovat na jich a dobít nová území násilím. Nový způsob života se jim, zdá se, osvědčil. Už u něj zůstali. Zdá se, že 20 let po roce 536 inspirovali severský mýtus Ragnarok o konci světa. Konec světa má zahájit krutá zima Fimbulvetr. Více se lze dozvědět v článku autorky Hellerové v National Geographic, česká verze z března 2017. Paní Hedr je i autorkou celé knihy věnované právě tomuto období. Její citace je docela dole tadyhle, tedy Říše a barbaři. Migrace, vývoj a zhoření Evropy. Obdobný proces proběhl i ve východní Evropě. Tlak vzniklý migrací od severu ve východní Evropě vyvolal pohyb směrem na západ. Proces nazývaný stěhování národů, který do střední Evropy přivedl i naše předky. Pozorovné ale je to, že k migraci v té době došlo i v Americe severní i jižní, a to vždy směrem od chladnějších do teplejších oblastí. Šlo tedy zřejmě o útěk před chladem. Na výrazné desetileté ochlazení reagují prakticky všechny temperaturo senzitivní chronologie světa, mimo jiné i ta naše. Když jsem ukazoval, kam až stávají ty chronologie, tak jste si zajisté, tak tam byla taky ta dobová chronologie, která dosahuje až 5000 let před Kristem, tak i na této chronologii se toto období výrazně projevuje. Já tu křivku tady nemám, ale je vyobrazena v knize, o které už byla řeč. Zdá se, že termín zrození Evropy pro toto období, který používá již citovaná paní Hedr, není nijak přehnaný. Otázka fyzikální příčiny je ale stále otevřená a je předem četných diskuzí mimo jiné i v dalších zdecidovaných knihách. K tomu poznámka. Vulkanické události jsou nesrovnatelně častější a provádanější než kosmické impakty. Zatímco ve 20. století registrujeme 66 sopečných erupcí, za celý holocén, tedy zhruba 10 000 let posledních, známe jenom 6 impaktních kraterů větších než 50 metrů. Téma je v současnosti velice žhavé a jako nový koordinátor se významně uplatňuje pan profesor, o kterém jsem se již zmínil, pan profesor Ulf Grimtgen, to byl právě autor těch rekonstrukcí klimatu, o kterých jsem se zmínil. Silné ochlazení let 536 až 547 se v mírnější formě protáhlo až do let kolem roku 660. Pro to období byl navržen termín pozdně antická malá doba ledová, tedy Late Antique Little Ice Age, zkrátka Lalia. Hvězdičky v horní části grafu jsou roky mrazových ledokrů a kyselého ledu.
obzvláště intenzivní, daleko přesahující i zatím nám nejznámější, tedy nejintenzivnější sopečnou erupci Taboru, byla erupce roku 540. A to jak co do kyselost, a to jak kyselým ledem, tak také zaprášením atmosféry a ochlazením. Identita sopek není známa, snad s výjimkou lokality Rabaul na Nové Gvineji, kde jsou vážné indicie i na kosmický impact. Existuje docela oprávněná hypotéza, že to byla právě erupce, ta velmi silná erupce roku 540. A teď se podíváme na lokalitu Rabaul. To je lokalita na Nové Gvineji. Je to téměř čistě kulatý poloostrov s tvarem na odpovídajícím dopadišti sideritu, tedy kovového asteroidu. Oblast ale leží ve vysoce aktivní vulkanické oblasti. Existuje podezření, že dopad asteroidu inicioval mimořádně rozsáhlou sopečnou erupci s datací do roku 540. Data z letokruhu se nesmírně zhodnotila tvorbou dlouhých chronologií v různých částech Země. Chronologie citlivé na faktor teploty reagují na ochlazení tvorbou užších letokruhů. Já to zdůrazňuji proto, že by mohlo dojít k mylnému výkladu, že rekonstrukce klimatu do minulosti se dělá pomocí mrazových letokruhů. Nikoli. Ty mrazové letokruhy ty pouze datují krátkodobá ochlazení. Ty chronologie citlivé na faktor teploty reagují na tvorbu užších letokruhů. Právě srovnáním dat v globálním rámci je možno odlišit jev lokální od jevu globálního. Rekonstrukce klimatu je toho času pokládána za nejvýznamnější aplikaci letokruhové chronologie. Je to obor trochu složitější na to, abychom mohli tady podrobně vyložit. Něco o něm je v mé knize. Ta podstata, data tam jsou. To je prostě porovnání různě intenzivních sopečných erupcí z hlediska objemu eruptovaného prachu, z nich nejdůležitější jsou Tambora a Nova Rupta. Ty jsou rekordní, každá je nějaký způsob rekordní. Ta Tambora je rekordní počtem obětí, bylo asi 90 tisíc lidí zahynulo. Nova Rupta je rekordní tím, že nezahynul vůbec nikdo. Všichni stačili včas upět. Data letokruhů se nesmírně zhodnotila. To je standardní graf, který každoročně vydává NASA, tedy Národní ústav pro letectví a kosmonautiku Spojených států, a NOAA, což je Národní ústav pro oceán a atmosféru. Každoročně to vydávají. Toto je vydání z roku, tedy vlastně poslední, z roku 2017. A to nám představuje podle nějaké standardní metodiky už dlouhodobu platné, je zjišťován index teploty. Vztahuje se jak k teplotě oceánů, tak také k teplotě pevnin. Data jednotlivých let, to jsou ty černé puntíky, a ta červená křivka pozvolená, to je pětiletý kouzavý průměr, který ukazuje prostě tu celkovou tendenci, a je tam něco, co jsem já k tomu přidělal sám. Já jsem prostě vyhledal data jednotlivých sopečných erupcí a zjistil jsem, že ten rok sopečné erupce se obvykle na tomto grafu se projevuje jako hluboký pokles. Takže ty sopečné erupce vlastně jakoby brzdily globální oteplování, jenže
nic nebylo platné, ono se to zase vrátilo do stejné, prostě stejným směrem. Dnes už by asi ta síť nestačila. Rok 2018 ještě nevyšel, to bude počátkem roku 2019. Takže vidíme vlastně, kdy vlastně to globální oteplování začalo. Tady tahle ta vlna je spíš mimořádná, protože už předtím se to tady vlastně na sebe plynule navázalo. Oteplování související s koncem malé doby ledové, která začala ve středověku a skončila někdy v 19. století. A to nějak plynule navázalo na tyhle ty antropogenní, zřejmě převážně antropogenní změny. Co však člověka musí zarazit, je to, že to úplné minimum ku podivu v roce 1908, ale zatím žádný z autorů, který se zabýval tu Ruskou, si tohoto nepovšiml. No a já jsem ten poslední, kdo by měl vyslovovat nějaké teorie. Ale je faktem, že právě v roce 1908 došlo k erupci, náhodou takhle začal dělat dendrochronologii a rovněž tak náhodou došlo minimum ve dlouhodobých změnách teploty. Tak. A tím se dostáváme ještě k jedné zajímavosti. Před chvíli jsem se zmínil o erupci Novalupti na Aljašce, jako na erupci rekordní objemem vyvrženého popela. Často je uváděna taky pod názvem Katmai. K této sopce mám zvláštní osobní vztah, protože na důsledcích její erupce jsem trochu pracoval. Měl jsem čest vést tým výborných spolupracovníků, kolegy Jaroslava Dobrého z botanického, Jana Munzera z geografického a ústavu a Konstantina Saradžišvilo z Gruzínské akademie věd. V 80. letech jsme v průvodnické laboratoři zavedli metodu radiografické densitometrie letokrůvů. Její schéma vidíme zde. Pořídil se rentgenogram letokrůvého profilu. A toto ovšem je už pozitiv. Na negativu to samozřejmě bylo naopak. Tady to nejsvětlejší, to je jarní dřevo, nebo časné dřevo. Tady je pozdní dřevo, letní dřevo, konec vegetace a další rok a obdobně další a další rok. Tento záznam lze kalibrovat, není to jednoduché, ale lze ho kalibrovat tak, že se převede na hodnotu hustoty. Hustoty ve fyzikálním slova smyslu. Ta hustota je vyjádřena na ose Y, upozorňuji na jednu opravdu zajímavost, skoro neuvěřitelnou. Hodnota hustoty 1 gram na centimetr kubický je hustota vody. A u mnoha letokruhů hustota toho nejhustšího dřeva přesáhne hodnotu 1. To jest, kdybychom vypreparovali kousek dřeva z této části a hodili ho do vody, tak se potopí, i když je úplně suché. Tam prostě podíl těch vzduchových mezer je tak malý. Takže toto je princip té radiografické densitometrie dřeva. Systém jsme uvedli do chodu a ukázalo se, že densitogramu jehličnanů vytvářejí velice zvláštní tvar pro roky 1912 a 1913. Tento znak se u nás vyskytoval pouze na materiálu Šumavy z Krkonoš a Jeseníku, v nížině, u všech jehličnanů, v nížině se nevyskytoval. Postupně jsme zjistili, že velmi ostře je vyjádřen v Tatrách. A když jsme začali srovnávat balkánské lokality, tak tam byly taky velice intenzivní. A
Postupně se zkrátka ukázalo, že takto reagují všichni jehli členů celé severní polokoule, avšak jenom horské. Nejvýraznější tento jev byl tak vysoko v horách, kdy se ta lokalita už blížila k horní hranici lesa. Samozřejmě, to je zajímavé, a začali jsme se opět zajímat. Právě tehdy byl do týmu přibrán klimatolog, kolega Munzar. No a ten se pustil do práce a zjistil, že podivné věci se děly i v Praze v těchto letech. A podíváme se na to, jaké podivné věci to byly. Tehdy samozřejmě, jako na všech meteorologických stanicích v Praze, měřili délku slunečního svitu a také jeho intenzitu, tedy zajímala je samozřejmě oblačnost pomocí heliografu. Pokud nebyla oblačnost žádná, tak na heliografu byla vypálena stopa. A byl umístěn na vrcholu Petřína. A dne 28. června 1912, což byl sluneční den bez mráčku, večer přišel pracovník stanice vyměnit papírovou vložku a s překvapením zjistil, že je jenom slabě zavnělá, ať slunce svítilo celý den. Aby vyloučil omyl, způsobený snad vadným papírem, použil následujícího dne papír z jiné výrobní šarže. A výsledek to samé. Slunce tedy začalo svítit nějak méně. Kde byla příčina? Na slunci anebo na zemi? Ukázalo se, že podobný úkaz zjistili i v Paříži, ale již 26. a v Petrohradě, ale až 1. července. Začalo být jasné, že to něco, co nám tlumí sluneční svit, se posunuje od západu k východu rychlostí asi 17 km za hodinu. Takže příčina určitě není na slunci. Francouzští meteorologové v Alžíru zase zjistili, že v prachoměru se od konce června toho roku usazuje mnohem světlejší opad, spad oproti obvyklému žlutému sáhrackému písku. A když potom o 20 nebo 30 let později dělali rozbor těchto usazení, tak zjistili, že ta změna barvy je způsobena tím, že tam značně přibylo prachu tvořeného téměř čistým oxidem, čistým křemenem ve velmi jemné formě. No a původce toho všeho se našel. Byla to erupce sopky Novarupta, také zvané Katmai na Aljašce, dne 6. a 7. června. Porovnejme, v Praze se to objevilo až někdy 28. 6. a 7. června s nepatrnou produkcí lávy, ale s obrovskou produkcí prachu. Jeho hrubší složky vytvořily na poloostrově Katmai vrstvy vysoké 10 až 20 metrů. Erupci všichni obyvatelé přežili, včas odtuli na lodích. Za týden se ale vrátili do úplně jiné krajiny. Jejich domy, rozdrcené váhou sedimentu, byly nedostupné, kdesi v hloubce. Vodní eroze si ten nový terén upravila. Dnes tvoří celá oblast turistickou atrakci Národní park Katmai. A domorodci tu oblast nazývají údolí 10 tisíců kouřů. Bohužel se mi nepodařilo vůbec najít fotku té sobečné erupce. Pravděpodobně to tedy nikoho nenapadlo vyfotografovat, ačkoliv mnoho fotografií okolo dění okolo lze najít hodně. Takže tady máme erupci sopky Mount Rinauk na Aljašce poměrně nedávnou z ledna 1990. Oni ty sopky na poloostrovu Katmai a okolí mají všechny jednu společnou vlastnost. Tedy se uvolní velké množství vodní páry, když to s poklesem tlaku exploduje a vyvrští to do prostoru obrovskou masu prachu.
ta reakce na genzitu, ta právě byla, ta je právě uvědňovala zaprášením atmosféry. Samozřejmě se nabízí otázka, tak proč tu tungus, tak proč k těm analýzám pomocí mrazových letokrů a dalších neprovádíte pomocí radiografické denzitometrie. Má tu jeden háček. Denzitometrii se dá zpracovat pouze dřevo živých stromů. A většina těch nových chronologií byla vytvořena na již použité dřevo z nejrůznějších objektů. Tak denzitometrii zpracovat nelze, protože už ta dřeva je významně ovlivňována houbami a prostě různými změnami, které nastávají na dřevě až později. A tím jsem vlastně skončil, i takový ten fyzikální úvod a můžeme se konečně vydat na Sibiř. Tunguské události se postupně zabývalo velké množství výzkumníků. Já se zde zaměřím převážně na přístupy využívající reakcí z lesů, stromů a také letokruhů. Tak se totiž podařilo získat i údaje jinými způsoby nezjistitelné. A teď jenom malý přehled. Stromy jako zdroj dat v těchto případech. Za první, dendrochronologie tam může uvést širší historii události, tak se také v tomto případě stalo. I složení lesa něco vypoví, k tomu se dostaneme. Anatomická stavba dřeva, ta našla právě to nejdůležitější. A tím jsou vtroušené cizí objekty a samozřejmě chemie letokruhu a s ní spojené přístrojové metody, zejména rentgenová fluorescenční analýza. Pro orientaci hvězdičkou je ukázáno místo té katastrofy a tady ty červené puntíky, to jsou lokality Kežma a Rodinsk, což jsou lokality lesů, jejichž fotografie ještě uvidíme. Zmíním se o nich. Mají svůj význam. Tady máme mapu o něco podrobnější. A sice to už je místní mapa. Zapomněl jsem podotknout, že severní šířka je 61 stupňů, tedy skoro jako Oslo nebo Petrohrad. Trochu podrobnější vidíme administrativní příslušnost a také, že dopadiště je na rozhodí mezi Podkamenou, Tunguskou a Čuljou. A ještě jedno upozornění, všechny tyhle ty obce, to je současná mapa, Mutoraj, Nurjuga a Stranka Čumě neexistovaly v roce 1908. V roce 1908 existovala jediná blízká osada a to je tahle ta osada Manavara. Manavara je i dnes takovým střediskem už pro turisty, protože lokalita tunguského meteoritu se pomalu a jistě stává turistickou atrakcí. No a tady máme další mapu, která nám ukazuje areál viditelnosti pádu bolidu. Vidíme, že ta viditelnost byla pořádná, protože tady máme měřítko, protože ten průměr půlkruhu viditelnosti je asi 1200 km a Manavara je tady ten kousek. A tady máme poslední a nejpodrobnější mapu. Základ této mapy vytvořil už první badatel a tím byl Kulík. Ten hledal samozřejmě místo impaktu. Předpokládal, že najde nějaký kráter a v něm se mu podaří najít nějaké to těleso, které tam dopadlo. No a hledal průsečík směru padlých stromů. Ten průsečík sice našel, ale nebylo tam nic k nalezení. Bohužel toho mohl nazbírat víc, ale on to byl mineralog, nebyl to lesák ani biolog. A budeme podrobnosti uvidíme dále. Ale na průsečíku sice nenalezl žádný kráter, ale je tam skupina stromů,
úplně oholených o větve a stojících, samozřejmě mrtvých. Daleko důležitější se ale ukázala hranice, zde zaznamenaná čárkovanou čarou. Tam totiž stály stromy, které přežily na vysoce exponovaném místě a podali to nejhodnotnější svědectví. Některé z nich, vesměs modříny, žijí dodnes. Jenom pro upřesnění. Tady je vnitřní součást sluneční soustavy, jenom ta vnitřní část, takže končíme Jupiterem. Mezi Marsem a Jupiterem je pásmo zvané pásmo planetek. Zdá se, že to jsou pozůstatky nějaké planety, která měla obdobné složení jako Země, protože je to zejména z dvou různých materiálů. Jednak to jsou kamenné kousky, ty jsou tvořeny křemečitany, nazýváme je chondrity, a jinak to jsou kusy z kovu, a sice ze železa, z příměsí mikru. Přesně takové to složení taky má kovové jádro Země. A to nazýváme siderity. Není zde samozřejmě naznačena třetí možnost, a to jsou komety. Ty mají samozřejmě druhou eliptickou dráhu, ta se sem nějak si nevešla. Počítat je ovšem nutno i s případným pádem komety. A tady máme graf, který ukazuje, jak se chová před dopadem těleso různého druhu. Ten železný, tady je přímo energie v kilotunách. Ten železný asteroid dopadne obvykle v celku nebo v několika částech na Zem a ta jeho energie se skutečně významně projeví, ta mechanická část energie, prostě udělá to pořádný kráter. Pak to jsou asteroidy, jednak ten kamenný asteroid, čili chondrit, ty se obvykle rozpadnou mezi 5 a 10 kilometry nad Zemí. A příčinou toho rozpadu je skutečnost, že oni dopadají takovou rychlostí, že před nimi je obrovský tlak, kdy už se dostanou do atmosféry, a za nimi je téměř čisté vakuum. Prostě oni, to je prostě důsledek té rychlosti. A ten rozdíl těch tlaků je takový, že ten kamenný asteroid se rozsype. A rozsype se na dosti malé kousky. Taky se na to možná podílí i skutečnost, že ty železné asteroidy, samozřejmě to je, že daleko lepší vodič tepla. Tady pak jsou obrovské tepelné rozdíly jednotlivých vrstev. A pak samozřejmě jsou možné i asteroidem pak jsou uhlíkaté chondrity a jádra komet. Ty se vesměs rozpadají mnohem výše, protože tam základ jejich složení je oxid uhličitý a voda. Takže a v případě Tungusky bylo víceméně jasné, že došlo právě k takovému rozpadu, který odpovídá kamennému asteroidu. A jenom malý doplněk. V dnešní době jsme velmi dobře informováni o veškerých dopadech asteroidů, a taky malých, které nezanechají jinak žádnou stopu. A to díky té horečce atomového zbrojení v 60. letech, kdy kvůli determinaci případných atomových pokusů na Zemi byly vynalezeny a rozestavěný detektory infrazvuku, které spolehlivě zjistí podzemní i nadzemní atomové bomby a naštěstí taky případné impakty. Teď existuje celá síť, toto je nahoru jeden, který je v Norsku. Teď se opět blížíme ke stromu. Důležitým informátorem se ukázala i lesní společenstva.
Geobotanici rozlišují mezi klimaxem. Klimax to je takové společenstvo, které už je trvalé. Pokud se nemění přírodní podmínky, tak je trvalé a pokud do něj člověk nezasáhne, tak už se nemění. A pak jsou společenstva přechodná, dojde-li k nějaké katastrofě, třeba požáru, nebo to člověk nějak změní, vytváří se náhradní společenstva, která sukcesí zase přechází do toho původního společenstva, ale ta sukcese může trvat taky třeba několik staletí. Teď se z hlediska toho, o čem byla řeč, podělíme na dřeviny sibirské tajgy. Základní dřevinou sibirské tajgy, stejně jako u naší horské tajgy, naše horská tajga, to geobotanici označují jako horské klimaxové smrčiny. Jsou to ty smrčiny, které už jsou pod horní hranicí lesa. Tam to tvoří smrk sibirský, je to trochu jiný druh než u nás. A rovněž tak modřín davurský a borovice rýba sibirská. Přičemž ten modřín i ta rýba, to jsou jiné druhy, než které se vyskytují u nás. Rozdíl je v tom, že ten modřín a ta rýba jsou dlouhověké, ten smrk je spíš krátkověká dřevina. To jsou dřeviny klimaxové. Kromě toho tam byly vyznačené dřeviny, byly s hvězdičkou. A to jsou dřeviny těch přechodných společenstev. Prostě v první řadě to je bříza. Když tam les zhoří a nebo je nějak vykácen a není nějak zalesňován, nevěnuje se tomu pozornost, tak zaroste téměř čisté břízou. Tam má velikou produkci semen a je tam hojná. A k ní se pak postupně přidruží borovice lesní. To je to ta borovice, která roste u nás a postupně se to vrátí k tomu klimaxu. A trvá to dosti dlouho. Takže teď se podíváme, jak vlastně ty lesy vypadají. Musím podotknout, že kolem místa tunguské události široko daleko se vůbec ta opravdová sibirská tajga nevyskytuje. Proč tomu tak je? K tomu se dostaneme. Toto je tedy takhle nějak vypadá, tak nějak se vás nečíná, ale není to focenou někde u Tungusky, ale na těch lokalitách označených těmi puntíky. No a to jenom pár ukázek, co právě tam na Tungusce není. Rovněž tak, takhle vidíme, to jsou lesy těžko prostupné pro člověka, pokud tam není nějaká cesta. A tady je třetí případ a tím končíme. A tady máme ukázku březiny, která se tam objevila mimo jiné třeba po této katastrofě, ale jak pak dále uvidíme, tak ona se tam objevila i při jiných příležitostech. Je na četných fotografiích a pak dokonce je i na jedné kubíkové fotografii, kde kubík fotil padlé stromy, kupodivu tam jsou borovice, tak jsou tyhle ty břízy. To znamená, že tam se něco muselo stát už předtím. To je jedna ukázka, další ukázka, tam je zase nějaká podmáčená plocha, to jsou spíše ukázky, jak ta společenstva asi vypadají. A tady už jsme přímo v povodí pod kamenné Tungusky, zhruba v současné době a zhruba ještě před rašením z jara. A toto prosím, není část, která byla zasažena meteoritem. To je prostě ještě kousek dál a vidíme, že tady to rozhodně není žádná klimaxová tajga. Tady je hlavní dřevina bříza. Teď se podíváme na podrobnější ukázku historie toho výzkumu. První byl Leonid Kubík. On hledal epicentrum, nenašel ho, hledal prostě různé fotografie a v podstatě vzorky žádné neodebral. Zmíním se už teď o Sekaninovi, to je americký astronom českého původu, ten vyloučil kometu jako objekt. Právě z toho důvodu, že způsob pádu toho stromu na těch stromů nasvědčoval, že explozi došlo někde mezi 5 až 10 kilometry nad zemí a to rozhodně neodpovídalo kometě. Kometa by svoji energii
vypustila mnohem výše a ty toky energií by tam chodily úplně jinak. A Menotti Galli a Longo jsou velice významní objevitelé, jejich objevu se budu věnovat dále a těm dalším taky. Jenom a k tomu Lovelliovi taky, takže budu pokračovat dál, kromě toho setkaniny to probereme postupně všecko. Tak, toto jsou fotky Kulíkovi. Jednak to jsou ukázky smrčin pokácených tou erupcí, teda tím pádem. Vidíme, že sem tam nějaké stromy zůstaly u okraji té katastrofy. Tady vidíme zajímavou věc, na pozadí je březina. A tady jsou pokázené břízy tou katastrofou. Takže tam se něco muselo dít už předtím, v každém případě. Ale o to se Kulík moc nezajímal. On hledá, potřeboval najít nějaké pozůstatky toho tělesa. A to nenašel. A dostáváme se k dalším pracovníkům, kteří už pracovali se dřevem. To byli ti Italové, ten Menotti a Galli. Tíhle ti lidi se zaměřili na anatomii dřeva. Oni totiž věděli, že dřevo má svůj svéráznou anatomii, anatomickou stavbu, ale taky existuje velice svérázná patologická anatomická stavba. Stromy totiž reagují na některé vnější podněty, které výrazně změní práci kambia a tak vzniká dřevo, které nazýváme, které pak to máme. Ano. Tady vidíme anatomii jehličnanů, jde konkrétně tedy o smrtném modří, ta to je téměř stejná. A co nás tady zajímá, je tato věc, to je preskriční kanálek, toto je příčný řez, toto je radiální řez a toto je tangenciální. Tangenciální to znamená rovnoběžný stečnou. A radiální to je ten, který prochází středem kolene. A ta u jehličnanů hlavní masu, to je materie, tvoří tracheidy. Vidíme, že tady už jsou velice úzké a nemají téměř žádnou mezeru, která u suchého dřeva je vyplněna vzduchem. A proto je tak specificky těžká, že, jak jsem se zmínil, to dřevo se ve vodě potopí. To nás teď nezajímá. Nás teď zajímá tohle. Toto to je vertikální prstvičný kanálek a tady máme horizontální prstvičný kanálek. Pokračujeme dále. A tady máme zase ukázku, jak to vypadá pod mikroskopem. Nalevo máme modří, napravo borovici. Vidíme, že to je obdoba. Tady tyhle ty kulaté útvary, to jsou průřezy prysklišnými kanálky, normálními. To je normální zdravé dřevo. Tady máme jinou ukázku, zase prostě smrk. Tady je tam příčný řez, co jsme viděli. A tady je řeč tangenciální. A toto jsou krystlišné kanálky, zase vidíme docela normální, zdravé dřevo. A Menotti a Galli, ti Italové, ti odebrali vzorky dřeva z modřínů, které našli při té hranici, při hranici těch padlých stromů. Tam okolo byla většina stromů padlých, ale v tomhle, já jsem se zmínil, že modřín představuje zvláštnost je v sibirské tajze, je to dřevina velmi dlouhověká a ty modříny mají ještě jednu pozorovnou vlastnost. Ty staré modříny mají velmi tlustou borku. Takže když požár není úplně zničující, když je třeba jenom přízemní, anebo prostě nějaký menší a strom to přežije, tak třeba přežije s nějakými jízdami po požáru, ale žije dále a tvoří dále letokruhy. A ten Galli a Longo v 90. roce odebrali tedy vzorky a ty podrobně zkoumali. Ukázalo se, že na straně těch živých, a ty modřiny samozřejmě vydržely taky proto,
že jinak byl velmi tlustý, takže těžko by ta exploze přerazila, ale taky jsou velmi hluboce ukotveni v zemi, mají daleko hlubší kořenový systém než smrk. Takže okolo všechny smrky to sklátilo a ty modřiny zůstaly. Uvidíme ještě zajímavé dendrochronologické důsledky. Prostě se ukázalo, že ta strana živých modřínů, která byla obrácena směrem k erupci, vytvořila celé řetězce takzvaných chromatických kryskvistních kanálků. Ty jsou ještě normální, jestliže je dřevo nějakým způsobem podrážděno, začne rychle vytvářet traumatické kryskvistní kanálky, to má hluboký význam. Například při napadení kůrovce první, co smrk udělá, vytvoří v řetězec traumatických kryskvistních kanálků a vyloučí velké množství pryskyřice a tu první generaci kůrovce utopí v pryskyřici. Bohužel, pokud je kůrovce přemnožen, tak následuje další atak a smrk už nemá energii na tvorbu další pryskyřice. A prostě takhle vypadala strana modřínů přivrácená k té erupci. No a zkoumali to podrobně a zjistili, že v pryskyřici jsou vtroušeniny, A když je zkoumali mineralogové, tak zjistili, že to jsou bez pochyby úlomky chondritu. Prostě došlo k rozpadu v určité výšce, došlo k rozpadu toho tělesa na velmi drobné úlomky a ty měly takovou energii, že dokázali prorazit kůru a kambium. Tam už zůstali. Kambium začalo okamžitě vytvářet, to bylo patřičné podráždění, kambium začalo okamžitě vytvářet traumatické brzdlišné kanálky a pryskyřici, no a v ní byly nalezeny tyhle ty kousky. Těch tam nalezly velké množství, ty byly zkoumány chemicky, mineralogicky a rozbor jejich utváření povrchu, oni byli měli takový zalitý povrch, tak tento rozbor vedl ke zjištění, že při vzniku měli teplotu kolem 2000 stupňů Celsia, což celkem rozumně odpovídalo. Takže takto se konečně našel ten původce, byť ve velice malých kouštích. Ta druhá strana kmene byla v pořádku, ta nereagovala. A tady ještě jedna taková ukázka. S tím se hodně experimentovalo. Například lidé, kteří chtěli mít přesně na den, přesně udatováno, kdy se tvořila která tracheída, tak zabodli do kmene jehlu, tím podráždili kambium a to potom v blízkosti toho vbodnutí té jehly udělalo traumatické tlustné kanálky a bylo možno podle ní, a až bylo známo datum toho zabodnutí, tak si mohli přesně udatovat vždycky, kdy se tvořila ta vrstva tracheid. To je taková zajímavost. A obdobně dokonce kmen reaguje na ranu kladivem na povrch stromu. Rovněž v blízkosti té dopadu toho kladiva se vytvoří ty traumatické pryskyřičné kanálky. Tak to byl takový doplněk pouhý. Tak a po té italské expedici z 91. roku, protože ještě expedice z Univerzity Bologně, to byl Daspalini a kolektiv, no tak ti zase toho moc nového nepřinesli. Oni totiž přišli s hypotézou, že přece jenom někde je ten dopadový kráter a že tímto kráterem je jedno jezero, které tam je blízko. Tato hypotéza ale velice rychle padla, protože ruští geomorfologové se do toho pustili a zjistili pomocí datování C14, že to jezero stane nejméně 250 let, takže to tu padlo. A poslední a velice významnou věc přinesl jeden úplně zapomenutý výzkumník, byl to Nikolaj Lovelius. Náhodou jsem se s ním znal, protože jsem na ně několikrát narazil při svých cestách na východ, to jest do Kavkazu, do Kyrgyzstánu a taky na Sibiř. A tenhle je dendrochronolog, takže on na to, že opravdu dendrochronologicky, a zaměřil se zase na ty modříny,
které jsou tedy červeně, našel jich celkem 15. Těchto 15 modřínů udělal z nich průměrnou křivku, podobně jako jsme viděli tam tu průměrnou křivku tam u toho Karlštejna. A ten modřín byl pěkně starý. Ta křivka dosahovala do roku 1680, tady to mám docela přesně, tak to máme. Ano, tak to získal průměrnou letokonovou křivku 15 modřínů o rozsahu 1693 až 1976. A tu zpracoval. Obě tedy promluvili. Tedy toto a ta další, ta byla smrková, tu si ještě ukážeme. Obě promluvili, ukázali, že ty lesy měly již dávno před tunguskou katastrofou docela pestrou minulost. A začalo být jasné, proč v celé širší oblasti ty klimaxové smrčiny jaksi chybí. První katastrofou, kterou modřiny přežili, byl požár roku 1753, potvrzen jízvami a pozůstatky z uhelnatělého materiálu. A tady je vidět, co se stalo po tom požáru. Ty modříny přežili. Byli zbaveni veškeré konkurence, protože ty smrky nepřežili. A nastalo něco obdobného, jako jsme viděli u borovic tam v Melatíně, ta jejich reakce po probírce. Tuhle tu probírku udělala sama příroda tím požárem a to těm modřinům to velice pomohlo. Byli se trochu ožehnuté, měli nějaké jízvy, ale ty zarostly a oni pokračovali ve vegetaci až do dalšího požáru, který přišel v roce 1794, taky ho přežili a vidím, že docela zdárně. Jaká událost je potkala tady, to nevíme, snad nějaký menší požár, ale dožili se až k tunguské katastrofy. Na tunguskou katastrofu reagovali, že téměř přestali přirůstat, velice málo přirůstali v roce 1908 a 1909. Zřejmě tedy utrpěli pořádný šok. Jenže to přežili. A jejich sousedé to nepřežili, ty smrky. Takže jim to vlastně dělalo dobře, ta katastrofa. No a tak rostli dále a dále. Tady ty poklesy, ty jsou vždycky způsobeny tím, že se postupně nasytí korunové patro a mají menší příděl světla. No a tady přišel Lovelius a odvrtal své vzorky. No a tady vidíme obdobu smrku. Tady nahoře ten modrý, který jsme viděli, vidíme, že smrk reagoval velice obdobně, skoro úplně stejně, s tím rozdílem, že ten dosáhl jenom do roku 1873. Ty smrky jsou vesměs, to není tak dlouhověká dřevina jako modřín. No a naposledy, poslední výzkum, který se tam dělal, byl výzkum v roce 2015. Dalším, kdo vsadil mimo jiné i na dendrochronologii, byl Čech Günther Kletečka, nenechme se mýlit německým jménem, je to opravdu Čech, geolog a geofyzik, nyní profesor Karlovy univerzity, s dlouhou předběžnou praxí ve Spojených státech amerických, z toho 13 let pracoval na projektech NASA, a mimo jiné na konstrukci sondy Curiosity. Oborem jeho bádání je magnetismus impaktních kráterů, a to nejenom pozemských, ale taky kosmických. To právě uplatňoval při konstrukci té sondy. No a začal se zajímat také o magnetismus dřeva stromů a o rentgenovou fluorescenční analýzu. V roce 2015 podnikl expedici na lokalitu tunguského impaktu a zajímala ho samozřejmě právě ta stanoviště, kde bral vzorky Lovelius, tedy hranice zóny destrukce. Jeden z těchto jeho úlovků vidíme na levé straně obrázku. Tedy on nevrtal jako Lovelius, on ty stromy rovnou řezal.
Je to řez kmenem Modřínu s nejstarším letokruhem 1777, s lízou po požáru 1908. Je vidět, že tedy ten, že ten dopadl taky nějak za sáhy. Ale také s pořádnými zdámi k podivu svědčícími o dalším požáru, a to kolem roku 1966. O tom do té doby žádný výzkumník nehovořil. Cílem byl odběr letokruhových profilů pro zpracování pomocí různých fyzikálních metod. Výzkum dosud neskončil. Závěrečné publikace neexistují, takže pouze upozorňují, že tento výzkum proběhl a že možná z něho budou plynout docela zajímavé výsledky. Některé si ale ukážeme, opravdu zajímavé. Má byl takto letečka u Tungusky. A tady máme konkrétní ukázku řez Modřínem. Tady jsou to jsou v podstatě ty Modříny, které zobrazovali všichni ti lidi, kteří pracovali letokruhovou analýzou. Vidíme, že 1908 velmi slabé letokruhy, ten strom utrpěl nějaký šok a pak začal růst jako nikdy předtím. Prostě měl volný prostor. Tady ty bílé puntí jsou pryskyřičné kanálky, normální. Ty traumatické budou někde tady a kdo ví, jestli, pokud toto není ta přivrácená strana, tak tady vůbec nebudou. Nejsou vidět, protože tady je taky trochu jiné měřítko zmenšení. A tady vidíme něco obdobného a vidíme tam ještě jeden zajímavý znak. Tady toto, to je tlakové dřevo. To signalizuje to, že se strom naklonil. Prostě tam, kde je větší tlak, tak se začnou vytvářet takové zvláštní letokruhy, kterým říkáme tlakové dřevo. Takže tady máme opět ty stejné znaky. Tady nejsou vidět, jenom prostě ukázku, že ty stromy reagovaly i takto. Stromy, které přežily. Závěry. Objektem impaktu byl chondrit. V celku jsem nenašel, našli se pouze nepatrné úlomky, ale docela slušné množství, díky tomu, že ti Italové to odebírali opravdu důkladně. K explozivnímu rozpadu došlo ve výšce 6 km, což přesně odpovídá chondritu. Impaktní kráter se nevytvořil, což je normální. Musím podotknout, že po roce 1908 došlo ještě k několika impaktům chondritem, například jednou v Kanadě, já to místo si přesně nepamatuju, ale prostě, a ten byl důkladně zkoumán. Přesně to odpovídá tady tu mužce. Ale v době impaktu byl velmi významný podíl druhotného lesa. Ukazuje se, že ta oblast trpěla mnoha jinými událostmi, například požáry 1753, 1794 a 1856. Takhle to vypadá dnes. Pohled Google mapy, toto je místo dopadu v menším zvětšení, tady to vidíme ve větším zvětšení, tady se nám projevují krásně nějaké potůžky, které tam tečou. Místo impaktu v podstatě nepoznatelné podle té fotografie. A teď upozornění na to se už nedostalo. Letokruhy jako pramen pro rekonstrukci klimatu, to je téma samo o sobě. Prostě nemělo smysl o tom začít mluvit. To bych chtěl zcela samostatnou přednášku. Odraz soudobé klimatické změny to samé. To je dokonce ještě složitější, protože lidi si většinou představují, že prostě máme klimatickou změnu, stále se otepluje, takže stromů, které rostou někde na horách, tak tím to dělá dobře, ty rostou víc. Ono je to ještě trochu složitější, protože těm stromům velice prospívá i zvýšený obsah CO2 v atmosféře, je to prostě hnojení uhlíkem. A geofyzikální katastrofy v historii a prehistorii lidské společnosti. Nebyl čas. A nebyl čas ani na impaktní krátery v Holocénu, kterých bylo celkem 6, a které jsou docela zajímavé. Ale mám tady nějaký fotky do diskuze a tady je upozornění. Bližší údaje o dendrochronologii, a to o dendrochronologických laboratořích v celém Česku, těch
laboratoří 7 a jejich seznam je tady na internetových stránkách Mendelovy univerzity dendrochronologie.cz laboratoře. A katalog veškerých datování, ať je dělala kterákoliv česká laboratoř, je tady v té sekci databáze. A pak jsou internetové stránky naší laboratoře Dendrolab, to je tohle toto, kinsa.dendro.com, tam ten Facebook, to teď nebude aktuální, ale co je tam neaktuální, jednak je tam seznam naší literatury, ale hlavně v sekci aktuality, tam je přehled literatury k tomuto tématu. Čili tam najdete všechny ty citované práce, o kterých jsem se zmiňoval. Je to ovšem sekce aktuality. Pak je tam sekce publikace, a to jsou prostě publikace pracovníků Dendrolab. Ten Facebook ještě existuje, ale já ho postupně ruším. Tak, a toto je knížka Letogurevu kalendářní záznamník, což je knížka, kterou jsem vydal v loňském roce, a je teď k dispozici tady, tedy za první dispozici k podpisování, kdo si rád ji podepíšu a kdo ji tady koupí, tak též rád ji podepíšu. Je to řez, je to prostě řez s tím nejzajímavějším z dendrochronologie, a co bylo obzvláště zajímavé, to byla ta cesta k minulosti v Evropě a řada věcí, které vyžadují vysvětlení třeba teď v diskuzi, ke kterým jsme se už nedostali. No, to je vlastně všecko. To tady je v podstatě jenom kvůli případné diskuzi, protože tady jsou věci, o kterých jsem velmi záhadné, o kterých jsem neměl čas nic říct. Takže jsme u konce. Končím své vyprávění. Zbývající nejasnosti odkazují do diskuze. A to je vše. Děkuji za pozornost. Ohľadom tunguskej katastrofy sa datujú do roku 1920 niečo, ako bolo v prezentácii uvedené. Prečo sa s výskumom tej katastrofy nezačalo skôr? Ale čakalo sa až tak neskoro. No, začalo sa veľmi neskoro z toho důvodu, že mezi tím přišla veľká zimová revoluce a sovětský svaz. A prostě podmínky nebyly příliš příznivé a ten Kulík se tam v podstatě dostal až v roce 1920. letech a z jeho osobních vzpomínek vyplývá, že mu to trvalo asi 3 měsíce, než mu podařilo se přemístit z Leningradu na ono místo. A pak následovalo ještě několik dalších cest v 30. letech. A dále potom ten výzkum pokračoval až po druhé světové válce. A protikám, že kdyby byl býval Kulík, odebral dřevo z těch padlých znaků, určitě by tam taky byla fůra těch úlomků, které pak našli ti Taliáni v tom Modřínu. Ale Kulíka to nenapadlo, to byl mineralok a prostě ho ani nenapadlo vzít vzorek třeba z těch smrků, protože on tam byl někdy ve 20. letech a tam je poměrně zima, čili to dřevo ještě tak zhnilé nebylo. Kdyby prostě odebral pár pořádných kusů a odvezl je do laboratoře, tak by se z toho dalo hodně ještě vyčíst. Prostě stalo se. Já jsem se chtěl zeptat na takovou věc. Já se trošku zabývám věcma, které se týkají krizí. Řekněme, jak civilizace fungují, rozkvět, krize, pády. A v tom směru jsem nějakým způsobem kontaktu s panem profesorem Bartou. A chtěl jsem se zeptat, jestli třeba vaše skupina, která se zabývá
poněkud jinou oblastí vědy, která se týká ale historie, spolupracuje nebo se vyměňuje informace i s takovou skupinou, jako jsou egyptologové, a jestli z toho plynou nějaké závěry nebo možnosti o tom, když třeba jako jste schopni odhadnout, jestli někde bylo sucho, nebo potopa, nebo tyto věci, jestli to opravdu souvisí potom s nějakým, jako řekněme, procesem, kdy ty civilizace prostě jaksi zmizely z povrchu zemského a pátrá se potom, proč se tak stalo. No. Děkuju. My přímo v kontaktu s takovou skupinou nejsme, protože je třeba vidět věci prozajecky. My se živíme dendrochronologií. Granty jsme dostávali, když se dělali chronologie, to bylo v 90. letech, který jsem byl financován, a který jsem vždy byl na ústavě akademie, byl jsem prostě financován granty české grantové agentury. Teď se živíme dendrochronologií a výsledky, které dostáváme, jsou prostě závislé na našich zákaznících. A naši zákazníci jsou archeologové na jedné straně a památkáři na druhé straně. A to archeologové naši, protože já jinde datovat neumím, protože nemáme ty standardní chronologie, ale samozřejmě sleduju, co se ve světě děje a nějaké informace mám, ale nejsem v přímém kontaktu s těmito skupinami lidí. Doporučuji ovšem, ty publikace jsou poměrně málo známé, o kterých byla zmínka. Třeba ta paní Heather, ta má prostě už český překlad jejího článku je právě v tom National Geographic a její kniha, která vyšla zřejmě v Americe, jsem tady uváděl. Já na mých internetových stránkách uvedu veškerou literaturu, ze které jsem čerpal, a tahle ta paní zřejmě nazhromáždila hodně materiálu. Já uvedu docela rozsáhlou literaturu, kterou jsem nestačil veškerou prostudovat, protože my jsme takový řemeslníci dendrochronologie. Jo? Ale o literatuře mám přehled a poskytnu přes internet informace o těch publikacích. Jisto je, že to poslední období X, to, které začínalo 500, prostě to, které zahájilo stěhování národů, to se zřejmě projevilo globálně, jak se zdá. A v těch pracích, které jsem citoval, tam zřejmě budou podrobnosti. Tam prostě fyzikální vysvětlení úplně nemáme. Zatím veškeré sopky, i ty největší erupce, které se lidi vysvětlí, znamenaly ochlazení dvouleté. Ale tady máme desetileté ochlazení, které se ještě protáhlo dál. I na začátku té středověké, takzvané malé doby ledové, která začala prostě ve 14. století, přesné údaje uvádí právě v knize, tak na jejím začátku byly dvě docela velké sopečné erupce. Proč se to protáhlo tak dlouho, až do 19. století, to opravdu nevím. Jo? A proto prostě postupně se to mizelo, postupně se oteplovalo, až to přešlo do efektů způsobené růstem hladiny CO2. Já se vrátím zpátky k události. Je takový všude známý fakt o tom, takže váš osobní názor na ty atmosférické jevy a anomálie, tak říkají, dva, tři dny před událostí pozorovaný nad Evropou, jako sedmý noci a tak, jako dá se to. No. To totiž ne, to jakoby moc nezapadá do té meteory, to jako už dopadly meteory. To bylo jakoby největší dýna, jakoby exploze, ale není to jakoby zpravidla. Takže, já jsem se zmiňoval o tom, že po tom roce 2024 tuším, že kromě tedy ochlazení byly pozorovány různé příznaky. Byla celá řada, některé z nich lze vystupovat v římských dějinách. Já jsem je všechny přesně nevypsal, ale tehdy se třeba
objevovaly různé takové atmosférické jevy, nějaká záře, nebo dokonce existuje nějaká záře, anebo žlutá mla. Jako zajímavost podotýkám, že když došlo k největší sluneční erupci, a to erupci sopky Tambora v roce 1816, tak jeden anglický malíř, samozřejmě, že neznám jeho jméno, protože jsem ho zapomněl a nepoznamenal jsem si ho, ano. A já se o něm bohužel ani nezmínil v té knize, ale pokud by byly nějaké vážné dotazy, tak já to můžu hodit do svých internetových stránkách. Tento malíř tvrdil, že se něco změnilo. A tady se ho co? Říkám, všechno je to takový nějaký zakalený a je to všechno dožluta. Nikdo tomu nevěřil a on namaloval dva obrazy, kde se to má projevovat. Jo? A skutečně krátce poté došlo k velmi značnému ochlazení a prostě došlo k typické reakci. Ale byla prostě takový citlivější lidi, tvrdili, že se něco muselo stát. A opírali to o to, co viděli zrakem prostě. Ale méně citliví lidi o tom pochybovali. Ten jeden z těch obrázků, to je vrod přes nějaký potok, ale ten druhý obrázek je ráno někde na venkově. Nebude problém, já to zřejmě dám mezi ten materiál, který pro vás byl přednášen, bude to na internetu.